Jako nejtěžší soutěže při 12. ročníku memoriálu inženýra Karla Podařila v Tereloce. To je vaše, prosím vás, to? Klobouče máš taky doma. Jo, tak my to poděkujeme, já myslím, že to poděkujeme. Jo. Děkujeme. Juli, ale tady už nejsou 18. Osmnáctka je Litovel. No ale ty jsi řekla 18. My chceme u Juráška. Kolikátka to je oddíl? 16. 16 jsem řekla. Na 18. Ne, 16. Dobře. A prosíme pana inženýra Petra Matušku, aby se zúčastnil dekorování jako zástupce majitele firmy, která tuto soutěž sponzorovala. Takže to je jenom cena, to tady je parkour stupně L, nebude to psané jinak, jo? Parkour stupně L. Jo, protože z toho hopkou, víš? No. Trošku jinak. To víš? Ale tam Na místě prvé ceně firmy Voda umístil Hinek Schindler, Fogy ze Skáka dětí. Ona číslo je... Stresný bodu 41.15. Opět vítěz porocen, Randiky 45 zapisuje na výslední vítězů. Dekoruje ho Zdeněk. Cenu předává majitel firmy inženýr Petr Matuška. To si vzal teď, no? Na místě druhém se umístil Rostislav Hlaušek, Grade Plot, JK Šuvěřovice 0 a 4138. Dekoruje magistr Josef Pokorný. A opět gratulace a pohár od pana inženýra Petra Matušky. Naschledanou, pane doktore. Mějte se hezky. Na místě třetí Jan Pavlíček, Redevky a Hanácký jezdecký klub Litovel. První místo je kolik? Je to opět 0. A 42,91. Na místě čtvrtém Stanislav Vočák, Connection, Zerčín HM. Navíc dekoruje Zdeněk Daněk. Na místě pátém Radek Brzal, Stravinský, JKSK Přeskom 05422. Sedmnáctka. Jo, Jirko, 17. Takže bez dekorování všechno, já bych prosil o pozdrav a čestné kolo okolo který jde na tomto dlouhém programu dnešního pěkného jubilejního dne nádherného počasí, kde využít motorských vrchů, se zúčastnili závodů. Chtěl bych poděkovat jak jezdcům, kteří se těchto závodů zúčastnili, také hlavně vám návštěvníkům, ale
První řadí je také pořadatelů těchto závodů, tedy již letos podávali 12 memoriálů Zdeněla Karla Bonavila. Takže to je z dnešního programu všechno. Děkuji vám všem a těším se s vámi na některý